ty vole, co se to kubote sladký, vole. Ty vole, dokázal bys něco ukrást. Ne. Dokázal bys svoje věci ohlídat. Ne, asi jo. Ty jo, to už je tolik hodin, jo. Já vlastně zítra stávám ještě do práce. No ty vole. No tak to já už musím jít, ale. No, tak no počkej, no. Tak já to vypiju. Tak já teda už půjdu, jo? Hmm. Tak počkej. Ty vole! Kde mám peněženku? No to máš blbý. Co teď budu dělat? Ne. No já půjdu. Budu taky muset ušít. Tak jo, já to snad najdu. Co to teď budu dělat? Ty vole. Debil.